Čau zase šuferý krásky šuferýko z dalšího včelího království smaky. Čusí. Dneska lidi budeme zase dál objevovat, protože jsme tady teďko koukali na nějaký další ostrovy. Čušte na to. Tady máme jeden takový jako větší ostrov, ze kterého asi nejspíš půjdou prostě nějaký další ostrovy krásně objevovat, že jo? Takže na to se dneska nějak mrknem. Chtěli bychom objevit tenhle ten ostrov a asi nejspíš jít tamhle na ten jeden a tady na tenhle ten. A na ty další bychom když tak třeba šli příště. A jak už si můžete všimnout tamhle dálce za mnou, vypadá to, že to nějaký nédrový ostrov. Takže jsem celkem zvědavý, co tam teda potom příště naleznem. Co myslíš, Magi, že tam bude? Nemám páru. Nemyslíš, že jste náhodou nebude portál? Hele, já nevím, furt se jako si myslíme, že někde třeba bude, ale zároveň furt jsme ho jako nenašli. Já si myslím, že jako možná tady taky nebude, no. Těžko říct, jako jestli tady potom bude i někdy třeba nějaký endovej ostrov. Mě to nic neudělalo. Tak jako třeba tady ani nebude jako portál do endu, jo. Jako nevím, těžko říct. Jo, Magi, hezky udělá hezky schody. Ještě možná jeden blok, no, by to chtěl. Jo, ty takhle napojíš samaš, okej. Okay. No, takže uvidíme, co jak dneska teda se tady najde. Dneska tady máme takovýhle spíš jak nějaký hrad, nebo co to je. Dobře, máme tady teda spoustu teda koulů. Co samostřílo. Tam máš? Samostříl? A je tady kuše. Samostříl. Ale znělo to tak zajímavě, jak jsem to přečetla v té češtině. Hele, já právě jakože, co to sakra máš na mysli? Pro lesty furnisky je tam uhlí. Maky. Máš tam samostříl? Nahoře jsou železní bloky. Jsou moje. Jak to chtěla říct. OK, no, takže uvidíme, jak to dneska dopadne, co dneska všechno najdeme. Hlavně dneska budeme i zároveň teda otevírat nějaký další zase věci právě v tom včelím úlu, protože tam potřebujeme samozřejmě to nějak jako trošičku víc rozšířit, aby jsme to tady celkově jako kompletně dodělali. Vím, že na to budeme potřebovat docela dost i dost goldů, takže ten gold bude muset taky někde sehnat, protože tak jako to tak vím, tak nemáme ho nějak extra hodně, že ne? Ne, ale na tamhle ho vidíš. Já tam ho jsem vidím, vytěžila no. Diamanty. Jinak, ty lahvičky. Mě by zajímalo, si vem, že prostě už hodněkrát jsme našli nějaký lahvičky, které se hážou. No. Tak k čemu je máme, víš? A co tam jako na nich je napsáno? Skákání, ohni, vzdornost okay. A lektvar síly. Tak je zvláštní, jakože nevím, jako k čemu by to nějak extra mohlo být, jo? Tady mám teda jako... Ojojoj, okej. Já mám tady zubec, takže aspoň to můžu použít, jo, dobrý. Jo, těžím zlato. Oh, máky tady těch diamantů. No, diamanty kráso. Bereme. Neberem? Bereme. To si říkám, beru, no, beru. Já beru zlato. Diamanty. A ty by bylo super, kdyby ty diamanty se samozřejmě zase i resetovaly, že jo? No, já si myslím, že to, tyhle ty doly tak fungujou. Na ten styl? No jasný. Já v to doufám. Ale no. Jo, teď na to jsme už koukali. Jako, uvidíme, no. Těžko říct je, prostě, je no. Jeden spadnul. Samozřejmě, pokud se vám video líbí, hoďte určitě like, jako vždycky. Budeme za to moc rádi. Aspoň uvidíme, jak moc velký zájem máte prostě o tuhle tu sérii. Vidíme to, že by to ještě z té série mohly být takový možná dva díly, protože nějak jako jsme to nějak jako propočítávali. Tak jako uvidíme, jak to dopadne, jestli ještě bude něco dál, nebo jak, hele, goldy jsou nahoře. Mm-hmm. Tak já rovnou jakýž tady seberu. A mně přijde dokonce, jestli já hrovně jsem tady na tom kopečku. Je, mě se zničil krumpáč. Maky, nemáš ještě jeden? Ne. Jak ne? No, nemám. Ty jsi udělal jenom jeden. A vidíte, já ti dám to, já ti dám jeden blok a udělej si kabel. To je v pohodě, já si udělám diamantový. No vidíš. Mám diamantový, protože já jsem měl u sebe krumpáč, víš, tak krumpáč, crafting. No, jasný. Takže, ale já si to tady trošku prohledám. Jo, já vezmu ten gold, tady co to je, ten zbytek. Nech mi ho. Jo, sorry. Ti říkám, že si ho vemu, ne. Sorry, jako. Prostě hned by to kradla tady tež. Hele, mám teda těžit, no. Mám stavět teda tomu tamhle na tu farmu. Počkej. Kam přesně myslíš? Já nevím, teďko jdu za tebou. Ježiš, tamhle to je takový temný. Ukáž, kde seš? Ježiš, na začátku. Ne, jsem ne. Já myslím, že na tu druhou stranu dneska půjdem. Jo, já myslím, že zase na tuhle tu. Jinak čum tamhle. No to je ten nedrostrov, no, jak jsem to říkal. Je hustý. No dobře. Já mě zase neposlouchala, no jo, to znamená. Tak já tě poslouchala, ale nevěděla jsem, co myslíš, ne? No dobře, nevadí. OK, no. Takže tak, já bych teda chtěl udělat ještě tady ty dva ostrovy, ke kterýmu jdeš. A no. Ten, co je vedle ještě, jo. Vidíš tam taky nějaký, jak to vypadá, kdyby to byla nějaká džungle, nebo co to je. Prostě tak si vem bloky a stav. Šíleně obří to je, a právě žádný nemám. No, tak to není můj problém, že jo. Já natěž se si. Spolehal na tebe. Natěž si. No já bloky mám, ale nedám. Co? No natěž si. Já právě se jako, že ty to ne, hele, máš teďka diamantový krumpáč, tak začíná.
začni těžit. Je, no dobře no, jako co mám s tebou jako dělat no. Prostě nic jiného mi se nezbývá, protože ještě bych tady musel buď čekat, anebo bych tady prostě musel teda něco jako dělat no, což jako... A Venda by čekal. Já bych jako radši čekal dílu. No. Ano, přesně tak. Já bych prostě radši čekal. Udělal jsem si teda aspoň sekerku, takže aspoň to tady teda nějak pokosím, seberu nějaký dřevo. Proč tam netěžíš ten čutr, co tam je? Protože ze dřeva máš víc, ne? No, dobře. Prostě, že z toho máš ty plenky a pak teda ty půl bloky a takhle, prostě, dobře, je lepší. Dobře. Až tam prosím tě budeš u toho, tak mi přímo řekni, jo, kdyby náhodou. Ano. Protože už to vidím, že ty tam začneš prohledávat a pak já, ty už tam dávno seš. Známe. To je tak nekonečná cesta. Jo? No, přijde mi to tak. Mně přijde zase, že mám nekonečný strom, protože mu to furt neustále jde nahoru, jako já nevím, jako co se sakra děje, že už, jak jsem vysoko a furt, a konečně poslední dřevo. Dobrý. Dobrý, tak já to teda seberu, teď budu mít docela dost dřeva. Je docela vtipný, že tady máme takový to dřevo, který má ze všech stran tu kůru. Víš, co myslím? Ano. To je docela jako zajímavý, protože to je většinou jako daný z kreativu, že jo? Jasně, tak já jdu za tebou, já udělám teda ty půl bloky. Je, tady je panda. Dobře. A hlavně, zase tady je důl. Hlavně, aby nechcípla jako v minulém dílu, jo? Jo, jak tam spadla, prosím tě, jo? Hlavně, ať to já se nestane. Já nic neviděla. Spadne, viď? Ty jsi schodila! Neviděla? Ne. Jasně, jo, známe. Ok, jdem se teda kouknout za tebou, co máš v dole? Hele, diamanty, zombíky a je prostě klasika, jako jsme teďka měli v podstatě, když se to tak vezme. Jo, takže to vlastně celý ostrůvek ničemu. No, to dál nevím. Já nevím, jako, je to takový zajímavý ostrůvek, prostě jenom, jako, nemá žádnou, jak to říct, žádnou tématiku? Asi ne. Jo, že to je taky celkem jako zajímavý, že... Ale moje diamanty, jo, hledej si svoje. Já, dobře, mám tady svoje, dalších 6. Hele, nebo, emerald. Emerald. No. Kdyby se konečně mohli teda s někým něco směnit, třeba. Já nevím, jestli tam měli nějaký dobrý ty věci na prodej. Maky, tady jsou další emeraldy. No, tak to těž. Takže to je v podstatě takovej biom, že tady máme jakoby v podstatě ty vysoký hory, ne? Jak se... Tady ta... Ty kráso, Maky. No. Tak to teď musím sebrat, počkej. Tady je vozík s truhlou a narvaný úplně totálně vším možným. Teď jsem to všechno vybrakoval. To nevadí, já mám diamanty. No, ty tam právě byly taky. Tam bylo všechno. Emeraldy, úplně komplet prostě. Goldy, takže už mám 42 goldů, prosím, jo? Takže ideál. A já mám 32 goldů, 27 diamantů, 2 emeraldy a 24 bloků ironu. Ha. Jsme technologi, protože ty jsi ty irony tam vykradla, že jo? No, jsi zaváhal. Jak zaváhal? Já jsem ti to chtěl nejdřív ukázat, to byla ta největší chyba, protože ti to vždycky hned čoříš. No jasně, jinak asi tím pádem si pak můžeme udělat nějaký teda diamantový chestplate, různý ostatní věci jako armor a zároveň enchantovat, ale myslím si, že my tam ještě enchantovací místnost nemáme, ne? Já myslím, že ne, no, pokud se teda oba dva nemíle, já myslím, že fakt tam není. Nevím, těžko říct, myslím si, že ona se za něco bude muset samozřejmě zase odemknout, no, uvidíme, nějak no, budeme se na to kouknout, protože musíme se nejdřív kouknout do včelího úlu. Ale já bych ještě teda šel teda teďko na ten poslední ostrov tamhle. Nevím, odkud se tam ale dostaneme, jestli se tam dostaneme odsud, anebo to uděláme možná z toho mostu, co jdeš ty. No jasný, já právě hledám nějaký dobrý bod. Jo, jinak já teda mám ty půl bloky, takže ještě tak ti je můžu dát potom. Jo, pohra. Takže chvilku teda teďko konečně můžu čekat, nemusím nic dělat a počkám, než to Makina postaví. Tak co si budeme, já teďko na to teda jako koukám, tak to jsou spíš jak nějaký obří vrby, ty dva stromy. A pak teda nevím, co je tam ta vyrostlá obří kytka, jo, to teda fakt jako nechápu, co to je. Jak kdyby jsme byli mravenci, mně přijde, jako co se týče tý kytky. Konečně. O, paráda, jsme tady, koukej, vidíš tu obří kytku, nevím, co to sakra jako je. Jo, tak, a to ale je vypadá nějaká... to moc hezky. Jak nějaká chatrč, kdyby tady se spavnovali, možno, tvoj se jibou spavnovičky, Maky, tady spavner. Ale nespavnujou se zatím. Mám to zničit? Ne. Osvětli to, pokud máš. Nemám. Tak počkej. Jo, počkej, tak jo, budu mít. Už mám. Mám pochodně. Dobrý, takhle. Super. Ale můžeme si tady dělat lektvary, teda ty, který vlastně neumíme. Ale. To je pravda. Je, aspoň ale tohle něco. Vypadá moc hezky. Líbí se ti to tady, jo? Jo. Jako nevypadá to vůbec špatně, tady ta obří kytka teda. Jenom nevím, jako co to v podstatě je. Jako podle mě to je tady ta kytka, ale jakože úplně totálně šíleně obří. A. Proč slyším no, najednou jsem slyšel slima. Jo, to je totiž spawner. OK, tak aspoň můžeme získat jakoby v podstatě slimy. No jasný. Slime ball je hezky, děkuju. Já už jsem mám teda taky osvětlila. Cože? Že jsem to osvětlila, ale k prdu, i tak se spawnujou. Jo, takhle, a kde je ten spawner tady? Nahoře, u té kytky. Jo, tady, OK, pojď, mrňousové. Dobrý, přijel jsem si, kdo fláknul ptáka?
Já ne, ty jsi dole, teda nahoře. Mi pár přijde, že jsi možná ho flákla ty, protože... Ještě jí, víc jsem byla ve vodě. Já ho kolem sebe nebál, byla jsem ve vodě, teďka padá dolů, jo, tam už letí zase nahoru. Já jsem slime, hele, já jdu radši pryč. Jako, v podstatě ten ostrov je takový, jako, že tam máš jako ty spawnery, to je jako fakt super, jo, ale nic víc. Takže, jo, jako fajn ostrov, nic víc. Ještě divný, všiml jsi si, jak tady jsou všude ty příčky někam na ty ostrovy. Jako je to zvláštní. Taká před náma, to je strašně divný. Jako, já bych bral třeba, kdyby v těch tím, aby bylo třeba nějaká možnost, že by si prostě si to jenom odemkla, ten jako ostrov. Aha. A že by se ti na něj postavil... Teleporter. Ne, nějaký most, víš, automaticky by se, jo, že by se spavnul. Víš, že by se postavil sám. To by bylo taky dobrý, no. Aspoň nebo i to teleportování, to by bylo ještě lepší. No, prostě něco, co by vám to takhle prostě krásně jako umožnilo, že byste nemuseli to furt stavět. Když jako, to by bylo podle mě daleko jako hezčí a jednodušší, no, ale bohužel, co se dá jako dělat, no, že jo. Jako... Ale tak se dostaneme zpátky k naší včele a já bych asi něco pořídila. Jo, taky to tak vidím, protože já mám strašně moc toho goldu, takže bychom možná mohli něco za ten gold. No jasný, tak to nejdřív musíme ale vypálit. Já mám dokonce i samotný ingoty, 42. Jo? No tak to je dobrý. Viď? To je podle mě jako takový úplně ideál, že bychom v podstatě takhle mohli to koupit a nic víc už nemusí, no, podle mě za ten gold. Těžko říct, vyjdem nahoru, pojď. Poprvé používám tvůj ten. Můj dopravní prostředek novej. Jo. Tak super, Maky, díš, že jsi schodila. Nemáš zač? Já jdu vypálit ten iron, teda gold. Bože, ok, už jsem teda vevnitř, já jdu teda na ten gold, teda prosím tě, hive upgrade. Co tady teda první věc máme, tak můžeme koupit enchantovací místnost. No, tak pecka, kupuj hned. Kupuju, je to tam, máme tady enchantovací místnost, kde, přemýšlím, kde by to mohlo být. Tady teda furt neustále písek, možná někde jinde, tady taky je písek. Tak schválně si to maky najdeš, protože mi přijde, že tady teda budou samý farmy, tady teda nic není. Tak si myslím, že možná někde u těch čestek, že by to mohlo být. No, tam bych to viděla taky. Tady teda u čestek nic, stejně na té další straně, to je... No, já myslím, tamhle u knížek bych to řekla, jako viděla. Já to teda se teda najít vůbec nemůžu, no. Byl jsi u knížek? Tady mine zase. Tady taky nic. Vůbec nic, ale. Ty vog, aspoň mapu, kde by k tomu dali. Asi, kde to máme, boha? Hlavně nemám žádný jídlo zase. Aspoň, že máme česku smrkví. Veru. Dobrý, jak nevím, jako kde by to teda mohlo být, no. U té farmy jako pochybu. Tam jako si myslím, že na 100% ne. Tady máme teda všude písek, jak tady úplně totálně vidět, že tady nic není. Našla jsi něco. Zatím ne. Tady máme ten... Jo, za craftingem to je. Ty jsi z toho asi nevšimla. Tady no, máme místnost... A přitom jsem tam byla. Místnost s craftingem a najednou tady máme prostě enchantovací místnost a tady máme vedle toho dvě truhly a v každý truhle je 32 lapisů. Takže my jsme ten lapis nemuseli celou dobu brát vůbec. A přitom jsem tady byla, ale jo, jak ono to je za tím celým sloupem, tak jsem si toho nevšimla, no. No jasně, no. Tady máme celou takovouhle obří místnost, kde mám všechny knížky a podobně. Taková jakoby v podstatě jako knihovna to je. No jasný. Vypadá to dobře, jo. 32. Já si možná ten krumpáč asi enchantím, protože... Ježišmere, ono to je v češtině. No, čekaj, já tam hodím krumpáč, co můžu mít? Nezlomnost. Bohatství tam je, jo. A jo, no tak to je fakt divný. Fajn, tak já jsem... A teďka prostě ani nevíš, který, jaký enchant je a který chceš, ne? Já jsem si vzal účinnost dvojku, což je efficiency. No dobře, tak to bylo zrovna jednoduchý. No, tak či tak, hele, máme teda ještě dostatek goldu, takže bych to viděl na to, že bych teda jako ještě koupil nějaký upgrade za ten gold, což je brewery, kde vlastně my můžeme mít i mít nějaký ty poťáky a všechno možný, což je koukám, že tady od kraftící místnosti tady doleva. Mhm. Jú, tady to vypadá dobře, to je hezký, tady dokonce máš i takovou nederitovou pec, wow. Vypadá pěkně. A máš tady dokonce i ty, jak jsem říkal, nedrvarty, takže můžeš ještě tak normálně tady prostě sebrat jako na tu farmu, že jo. Jako vypadá to dobře, vypadá to dobře. Co tam teda ještě máme za ty upgrade, to se na to musíme teďko v rychlosti kouknout, protože já vůbec nevím, co tam ještě všechno nám jako schází. Tohle to máme hotový, úplně totálně všechno. Jediné, co nám zbývá, je sheep farma, pig farma, zombie spawner, skeleton spawner, spider spawner a enderman spawner. Takže vlastně všechno totálně za iron. Takže raz, dva, 3, 4, 5, 6 krát 16. Potřebujeme ironu, jo? 6 krát 16. No, to bude ještě na deal. Takže kolik máš ty? Ty máš vlastně ty bloky, bys dělala. No, máme na to. Takže bychom vlastně ty bloky potom mohli rozkraftit a to by mělo být podle mě jako úplně v pohodě. A kolik že potřebuješ? 6 krát 16. 60, 36, 96, to máme. No, ale to si necháme na příště. Dobře. Tak či tak. Dobře, tak já to vím asi jednoduše, lidi, dneska to ukončíme. Doufám, že se vám velice líbilo, pojďte like. Příště bychom šli teda na ten nedrovej ostrov, uvidíme, co tam teda najdem a asi si o tom přes nějaký další upgrady a uvidíme, co dá se teda bude dít. Tak zatím mějte, zatím čus. Čus.